Buďme upřímní. Dlouhé lety mohou připomínat mučírnu ve vzduchu. Jste namačkáni do malého sedadla, nemůžete spát a po příletu se cítíte úplně vyčerpaní. Z těchto důvodů jsem létání dříve nenáviděl, ale po letech zdokonalování systému nyní vystupuji z letadla svěží a připravený vyrazit. V tomto videu se s vámi podělím o všechny své triky, které vám pomohou udělat totéž. Vytvoření vlastní první třídy v ekonomické třídě začíná správným vybavením. Nejprve se zbavte křehkého polštáře ve tvaru písmene U. Nenabízí žádnou skutečnou oporu a může způsobit více škody než užitku tím, že tlačí vaši hlavu dopředu. Skutečným řešením je cestovní polštář, který se připevňuje k opěrce hlavy, stabilizuje vaši hlavu a zabraňuje nepříjemnému naklánění ze strany na stranu. Dále je nezbytná tvarovaná zatemňovací maska na oči. Blokuje veškeré světlo, aniž by tlačila na vaše víčka a signalizuje vašemu mozku, že je čas na regenerační spánek. A konečně, nezbytné jsou sluchátka s potlačením hluku. Vypnutí neustálého hluku motoru, bzučení a hovorů v kabině vytvoří klidnou bublinu, která vám pomůže relaxovat na hlubší úrovni. Tip od profesionála. Vždy si zbalte malý Bluetooth adaptér pro starší zábavní systémy v sedadlech. To, co si obléknete, je stejně důležité jako to, co si zbalíte. Zlatým pravidlem je oblékat se do měkkých, prodyšných vrstev, které můžete snadno přidat nebo sundat. Teplota v kabině se může během letu změnit z dusné na arktickou, takže mikina s kapucí nebo flícová bunda na zip jsou nezbytné. Zvolte cestovní kalhoty nebo joggingové kalhoty s jemným pasem, který se vám po hodinách sezení nebude zařezávat. Džínovina je vaším nepřítelem na dlouhých letech. Pokud jde o obuv, vyberte si boty, které se snadno nazouvají a vyzouvají, protože ve vysokých nadmořských výškách nohy přirozeně otékají. Pro větší pohodlí si zbalte tlusté ponožky nebo gumové pantofle, které si obujete, jakmile se usadíte. Tento trik je možná nejlépe střeženým tajemstvím cestování v ekonomické třídě. Levná houpací síť na nohy je jednoduchá smyčka, která se zavěsí na stolek a vytvoří tak zavěšenou opěrku nohou. Upozorňujeme, že některé letecké společnosti, jako Delta a Qantas, tyto pomůcky zakázaly. Proto si předem zkontrolujte podmínky svého dopravce. Tam, kde jsou povoleny, mohou být velkým pomocníkem. Zvednutí nohou, i když jen o pár centimetrů, zlepšuje krevní oběh, pomáhá předcházet otokům a snižuje namáhání dolní části zad. Umožní vám zvednout kolena a změnit polohu, čímž se stísněné sedadlo promění v mini křeslo. Nelze je používat během vzletu, přistání nebo turbulence, ale během hlavní části dlouhé cesty mohou znamenat velký rozdíl. Pro každý let delší než 4 hodiny jsou kompresní ponožky nezbytnou součástí mé výbavy. Tyto ponožky vyvíjejí jemný postupný tlak na vaše nohy, čímž výrazně snižují otoky, bolesti a pocit těžkých nohou. Ještě důležitější je, že jsou účinným nástrojem pro vaše zdraví. Podporují lepší prokrvení a pomáhají snižovat riziko vážného onemocnění zvaného hluboká žilní trombóza nebo DVT, což je krevní sraženina, která se může vytvořit během dlouhých období nehybnosti. Jejich nošení je jednoduchý, pasivní způsob, jak toto riziko zmírnit a upřímně řečeno dorazit na místo s větším množstvím energie. Cestovní zážitek začíná dlouho před nástupem do letadla. Ve Spojených státech se podívejte na expresní bezpečnostní programy jako TSA, PreCheck a Clear. Podle TSA čeká asi 99% cestujících s předběžnou kontrolou méně než 10 minut a nemusíte si sundávat boty, vyndávat notebooky ani tekutiny. Mnoho letišť po celém světě má podobné možnosti zrychleného odbavení. Můžete si je rezervovat předem. Také si zajistěte dostatek informací. Použijte aplikaci jako FlightAware, abyste mohli sledovat stav svého letu v reálném čase. Letecké společnosti ne vždy okamžitě aktualizují obrazovky v terminálech
A pokud máte tyto informace ve svém telefonu, nebudete překvapeni změnou brány na poslední chvíli. Nikdy slepě nepřijmejte sedadlo, které vám letecká společnost přidělí. Před výběrem si pomocí specializovaných webových stránek prohlédněte rozložení letadla. Ačkoliv Seat Guru nebyl již několik let aktualizován, Aerolopa a Seat Maps jsou v současné době nejlepšími zdroji. Aerolopa je neuvěřitelně přesná a využívá interní dokumenty leteckých společností o uspořádání letadla, aby zobrazila přesnou polohu oken a kuchyněk. Rozhodněte se, co je pro vás prioritou. Sedadlo u okna pro nerušený spánek nebo sedadlo u uličky pro volnost vstát a protáhnout se. Buďte opatrní u sedadel u přepážky a u nouzového východu. I když nabízejí více prostoru pro nohy, často přicházíte o úložný prostor pod sedadlem a můžete mít neposuvná opěrka rukou. Vyhněte se také sedadlům přímo vedle kuchyňky nebo toalet kvůli neustálému provozu a hluku. Boj proti jetlagu začíná několik dní před odletem. Začněte postupně posouvat svůj spánkový režim o hodinu nebo 2 směrem k časovému pásmu vašeho cíle. To dá vašemu tělu náskok v přizpůsobení se. Jakmile nastoupíte do letadla, okamžitě si nastavte hodinky a telefon na čas v cílovém místě. To je zásadní psychologický trik. Nuťte se jíst a spát podle nového času. Vyhněte se kofeinu a alkoholu, protože oba narušují spánek a přispívají k dehydrataci. Po příletu zůstaňte vzhůru až do rozumné místní doby spánku a vystavujte se co nejvíce přirozenému slunečnímu světlu. Je to nejúčinnější podnět pro resetování vnitřních hodin vašeho těla. Pokud to zvládnete, cestování pouze s příručním zavazadlem je jednou z nejosvobozujících změn, které můžete udělat. Úplně eliminuje jednu z nejstresovějších částí cesty – vyzvedávání zavazadel. Nehrozí žádné riziko, že letecká společnost ztratí vaše zavazadla, což vám poskytne neuvěřitelný klid. Výhody přesahují pouhé vyhnutí se ztrátě zavazadel. Nutí vás to balit chytřeji a promyšleněji. Pocit čisté svobody po přistání je nepřekonatelný. Můžete rovnou vystoupit z letadla, obejít chaotickou halu pro výdej zavazadel a zamířit přímo z letiště. Vzpomínáte si, jak jste se naposledy vmáčkli do letadlové sedačky a připravovali se na hodiny strávené ve vzduchu? Jistě, letadlem se dostaneme na místo rychleji, ale buďme upřímní, nevždy je to hladká jízda. Stísněné sedačky, plačící děti, suchý vzduch. Zní vám to povědomě? Proto jsem shromáždil 7 tipů pro létání. Letecké společnosti doufají, že se o nich nikdy nedozvíte a navždy změní váš způsob létání. Rychlé upozornění. Pokud máte rádi takovéto cestovní triky, přihlaste se k odběru, abyste nezmeškali žádný tip. Letecké společnosti nechtějí, abyste o nich věděli. Buďme realističtí. Nic se nevyrovná sedadlu u okna. Mraky, města, západy slunce. To je nepřekonatelné. Je to jako váš vlastní soukromý koutek v oblacích. Útulný, tichý a jen váš. Ale je tu háček. U okénka je zima. Taková, že se třesete, i když máte deku. Letadla jsou technické zázraky, ale pohodlí není jejich silná stránka. Ve výšce 35 000 stop může vnější plášť letadla dosáhnout teploty -40 stupňů Fahrenheita. To je chladnější než Antarktida. Nezměníte se v rampouch, ale ten chlad se vkrádá, zejména na dlouhých letech. Ale nebojte se, dá se to snadno vyřešit. Stačí si do příručního zavazadla přibalit lehkou bundu nebo pohodlný svetr. I když letíte do ráje, je lepší být v teple, než 6 hodin mrznout na svém sedadle. Bonusový tip. Zapomeňte na vrstvy oblečení. Požádejte letušku o deku. Oni se o vás postarají. Právě jste se připoutali, letadlo se rozjíždí ke startu a letuška vám podává horký nápoj. Zní to hezky, že? Káva, čaj. Je to jako v první třídě. Ale než se napijete, měli byste vědět jednu věc. Ta horká voda obvykle pochází z nádrží, které se málokdy a opravdu málokdy řádně čistí.
a nejde jen o pověsti. Skutečné studie ukazují, že voda v letadle je docela nechutná. Mluvíme o E. coli, stafylokocích a bakteriích. To určitě nechcete mít ve svém čaji. Co byste tedy měli pít místo toho? Jednoduché. Balenou vodu nebo uzavřený džus. Pouze pokud je uzavřený, je bezpečný a mnohem osvěžující než voda z tajemné nádrže. Hydratace je důležitá, ale ne za cenu polikání vody plné bakterií. Udělejte si laskavost. Vybírejte zapečetěné výrobky. Buďte v bezpečí. Dobře, je čas na trochu hygieny v letadle. Mluvíme vážně. A není to to, co si myslíte. Každý ví, že letadla jsou létající továrny na bakterie. Ale to nejhorší jste ještě neslyšeli. Nejšpinavějším místem na palubě totiž není toaleta. Toaleta je samozřejmě nechutná, ale existuje skryté místo, které je ještě mnohem horší. Je to ten stolek, na kterém budete jíst. Ano, ten stolek je bakteriální noční můra. Denně se ho dotýkají stovky rukou a kdo ví, co všechno na něm bylo. Lidé na něm jedí a dokonce na něm mění plenky. Letový personál se snaží uklízet, ale v schónu mezi lety se stolky často vynechávají. Druhé místo v žebříčku nejšpinavějších míst patří kapsám v opěradlech sedadel. Jste v pokušení do nich nacpat všechno možné. Všichni tam házíme svačiny a telefony, ale ty kapsy se téměř nikdy nečistí. Jak se tedy těmto záludným bakteriálním zónám vyhnout jako profesionál? Je to jednoduché. Stačí se připravit několika jednoduchými kroky. Nejprve si do příručního zavazadla přibalte balíček dezinfekčních ubrousků. To je nezbytné. Otřete ten tác. Jakmile se posadíte, prohlédněte si při té příležitosti také kapsu na opěradle sedadla. Buďme upřímní. Nic nezničí dovolenkovou náladu rychleji, než uvíznutí na letišti kvůli zpožděnému letu. Ale co kdybych vám řekl, že existuje směšně jednoduchý trik, který výrazně sníží pravděpodobnost zpoždění? Je to všechno o načasování a většina lidí tuto část chápe špatně. Zpoždění letů se v průběhu dne nabalují. Jedno zpožděné letadlo vede k dalšímu a dalšímu. Jedno zpožděné letadlo ráno spustí řetězovou reakci, která může zničit celý váš den nebo dokonce celou cestu. Tady je tedy cestovní trik. Vždy si rezervujte nejranější let. Čím dříve vzlétnete, tím menší je šance, že narazíte na zpoždění. Je to tak jednoduché. A bonus. Ranní lety jsou obvykle klidnější. Pro všechny, kteří nesnášejí turbulence, je ranní vzduch klidnější. Což znamená, že váš let bude plynulejší, tišší a prostě lepší. Přistanete včas, budete se cítit odpočatější a začnete svou cestu správně. Až si příště budete rezervovat let, udělejte si laskavost. Vstaňte brzy a rezervujte si ranní let. Všichni si myslí, že v přední části letadla jsou všechny výhody. Jistě, v první třídě jsou luxusní sedadla, šampaňské a VIP zacházení. Ale věřte tomu nebo ne, sedět v zadní části letadla má své tajné výhody. Ano, ty zadní řady. Ve skutečnosti můžete dostat lepší služby. Když sedíte vzadu, je pro posádku snazší vám podstrčit další občerstvení nebo nápoj, aniž by to viděla celá kabina. A pokud je kuchyňka za vámi, posádka je na blízku a připravena rychle pomoci. Žádný provoz v uličce, žádné mačkání se kolem vozíků. Prostě jim to usnadňuje práci. Samozřejmě, nejde o služby první třídy. Nečekejte šampaňské. Ale pokud chcete pohodlnější zážitek a možná trochu víc pozornosti od posádky, zadní část je to pravé místo. Až si příště budete rezervovat let, nezapomeňte na zadní část. Možná vás překvapí. Pojďme si promluvit o polštářcích na krk, těch malých nezbytných cestovních doplňcích, které mohou váš let zpříjemnit nebo zkazit. Nafukovací polštářky na krk mohou být skutečným zachráncem, když se snažíte spát ve výšce 30 000 stop. Zabraňují pohybu hlavy a pomáhají vám vyhnout se nepříjemným křečím v krku. Ale tady je jedna chyba, které byste se měli vyvarovat. Nikdy nenafukujte polštářek na krk úplně před startem.
Jak letadlo stoupá, tlak v kabině klesá a vzduch uvnitř polštářku se rozpíná. Pokud je polštářek na zemi úplně nafouknutý, může doslova prasknout ve vzduchu. A ano, stává se to. Řešení je velmi jednoduché. Při nafukování nechte trochu místa. Zpočátku se vám může zdát trochu měkký, ale ve vzduchu stvrdne tak akorát, abyste si mohli pohodlně zdřímnout. Jedna malá úprava vám ušetří velké bolesti hlavy během letu. Přiznejme si to, jídlo v letadle není zrovna ocenění hodné, ale existuje málo známý trik, který vám může jídlo během letu výrazně vylepšit. Objednejte si speciální jídlo. Teď si asi říkáte, ale já nejsem vegan, nejím bezlepkovou stravu a nemám na nic alergii. Na tom nezáleží. Nemusíte mít žádné dietní omezení, abyste mohli využít výhod. Věc se má takhle. Speciální jídla se připravují v menších dávkách a nakládají se jako první, takže jsou často čerstvější a chutnější než běžná jídla. Bonus. Jídlo obvykle dostanete jako první, takže máte více času na jídlo. Relaxujte nebo se ponořte do knížky. Nebojte se změnit. Speciální jídla vás mohou příjemně překvapit. Někdy stačí k vylepšení vašeho cestování jen trochu popřemýšlet mimo rámec podnosu. Až si příště budete rezervovat let, zaškrtněte políčko speciální jídlo a později si za to poděkujte. A je to 7 leteckých triků, které mohou zcela změnit vaši příští cestu. Tyto malé úpravy vám pomohou zůstat v pohodlí, vyhnout se stresu a možná si dokonce užít čas strávený v oblacích. Máte kamarády, kteří cestují? Sdílejte a předávejte tyto tipy dál. Nikdo si nezaslouží studené sedadlo nebo nápoj plný bakterií. Šťastnou cestu!